Kristián Kozák, nový zápas Česká lípa Kladno. Z vašeho pohledu docela dobrý začátek do utkání, dobrá první třetina. Přesto to skóre nebylo úplně pozitivní, jak to hodnotíte vy? No, nemyslím si, že to bylo úplně dobrá ta prvá třetina, keďže jsme prehrávali 2-0. Ako z nějakého pohľadu sa to dá možno považovať ako základné, ale my sme s tým úplne neboli spokojní. Takže ten začiatok, potom tá druhá tretina bola celkom fajn, v nejakej 15. sekunde sme otvorili naše skóre, no a potom sme obdržali zbytočné góly, no a potom sa to znamenia ťahlo a to sebavedomie u nás upadalo, čo je škoda a práve preto si myslím, že sme ten zápas úplne nezvládli. Dá se říct, že si vybíráte trošku takovou nováčkovskou daň těch prvních kolech Superligy, některý výkony jste měli dobrý a body jste vlastně udělali za tím dvou zápasem. Určitě, určitě. Já si myslím, že se to časom bude zlepšovat. Přece jsme jako mladý tým, kopec hráčov ještě Superligu ani nehralo. Tak věřím, že každý si z toho zobere poučeně a že do dalších zápasů vstupíme viac sebavedomější a uvedomelejší v těchto věcech, které robíme chyby. Tak děkuju a přeju hodně štěstí další zápasy. Děkujem, tak těžký. Vaše Mamoška, hodnotný zápas Česká lípa Kladno, nakonec toho pro ligu bylo vítězství 12-7. Asi jsme úplně nečekali tolik branek po tom předchozím docela vypjatém ubojovaném průběhu zápasu, jak jsem zápas viděl vlastně ty. No tak já myslím, že na to skoro má hlavní vliv ta hra v šesti Kladna, která se nám přišla už okolo 5. minuty, takže tam pak prostě se to otevřelo, my jsme dávali do prázdný, oni občas využili tu hru v šesti, takže jinak tam výsledek by skončil v 8. Kladno ale se ukázalo jako velmi nepříjemný soupeř v té nováček soutěže, ale zejména v těch prvních třetinách, nebo hlavně v té první třetině hrálo, myslím si, velmi slušně. Jo, já souhlasím, mají tam spoustu mladých, rychlých, silných kluků na tomto stavě a ze začátku jsme s tím měli problém, s tím, jak oni jako do toho zápasu letěli, jak jsi říkal, ale pak si myslím, že jsme trošku srovnali, dostali jsme se do vedení, sklidnili jsme se a už jsme to jako kontrolovali v podstatě. Další důležitý zápas už neděli s Karlovými Vary, ta výhra je důležitá vlastně odstartovat tu další šňůru zápasu. Jo, ukázalo nám to, jako, že ta role favorita, že se s ní dokážeme popasovat a to musíme i vlastně s těma Varama, tam se taky body čekají rozhodně, takže musíme. Tak děkuju a se jo, díky.